Jožka Černý a cymbálová muzika Grácia Petra Zugárka patří k pravidelným hostům ústavu. Jožka Černý byl vlastně iniciátorem koncertů. Poprvé zde vystoupil v roce 2002. Dneska jste tady zpívali po 16. Pamatujete to první vystoupení? Tak to první vystoupení, na to nezapomenu, protože neviděl jsem za první, do čeho jdu. A najednou jsem se tady vynořil a tady dovezli prostě ty vozíčky a tam byly jako mladé holky nebo paní. A tak jsem začal zpívat, uspíval jsem, myslím, kousek a to se mi stalo. Musel jsem odejít, jakože kapela zahrála. Tak tam jsem se to zpamatoval. A pro nás je toto takový dár největší, jim zaspívat. A teď babičce jsem dal kvítko, ona se rozplakala. Tak jsem ji chtěl zebrat, ať babi neplačte. Ale to je super. No. To je taky můj dárek ze Žlutého kopce od těch pacientů. Jste taky svižně zacifroval, takže jste v kondici, jak to vypadá? Tak asi, já jsem členem Amfory, jako nejstarší. Nejstarší dneska už, jo? Už nejstarší, tak si požadu, pokud půjdu hrát, tak ještě ubijem a já teda prostě jezdím od rána na kole, já jsem pořád venku. Takže já jsem totiž musel naklepat, jsem nebyl vůbec nemocný za celou dobu. Takže mi namíchali nějaké také ty bylinky a funguje to. Ale to je, že jsou mezi lidma pořád. Co je váš recept, řekněme, na kondici? Je to pohyb a je to prostě komunikace s lidma, rozdávání radosti, prostřednictvím písničky? Staří lidé říkají, chlapče, jak přestaneš chodit, to je špatné. Takže já nepřestávám. Já mám takovou starou, ne škodovku, ale skládačku. Já si to všechno objednám na kole. Nerad jezdím autem, kde bych čekal ve frontách. A už se bojím trošku jezdit v autě, protože co se děje na těch dálnicích a lidi, jak jezdí. My si ubližujeme navzájem. Já smím povádat,
Kdy natočil s brněnským rozhlasovým orchestrem lidových nástrojů 1200 písní a prodal několik milionů desek. Na koncertě s ním společně vystoupila zpěvačka Ludmila Malhocká.